Vystudoval obchodní akademii, ale přešel k umění. Začínal jako houslista orchestru Jihočeského divadla v Českých Budějovicích. Na jeviště ho přivedl režisér Miroslav Macháček. Prošel operetou i operou, zakotvil v činohře. Začátkem 60. let přichází do Pražského divadla na Fidlovačce. Působil také v divadlech v Pardubicích, Mladé Boleslavi, Ústí nad Labem. Začátkem 70. let se opět vrátil do Prahy. Semafor a také ateliér, činoherní klub. Od roku 1990 byl zakladatelem a vedoucím Hravého divadla v Praze. Jiří Císler je autorem her, muzikálů, skladeb scénické hudby. Prosadil se i v dabingu. Děti si jeho hlas nejvíce spojí buď s nedělně dopoledním zábavním pořadem Studio Kamarád, kde namluvil postavu Harryho Showmana, nebo se seriálem Návštěvníci, v němž hrál ředitele hotelu, a nebo s kresleným seriálem Šmoulové, kde nadaboval černokněžníka Gargamela. Z dabingu pro dospělé stojí za zmínku Záskok za zesnulého Františka Filipovského, když ve filmu Jona mluvil Luise de Funéze. Je po něm pojmenována ulice v Domažlicích.